2, 1, levá 1, 50, pravá 2, dlouhá, bacha, stop, pravá 1, přes horizont, 70, levá 2, bacha, 70, pravá 1, 50, pravá 3, přes horizont, 50, levá 3, 300, polevé, přes horizont, 50, pravá 3, 50, levá 2, středem, přes horizont, pravá 1, 200, levá 3, pravá 2, 150, středem, přes horizont, středem, přes horizont, 50, přes horizont, levá 1, levá naplno, dlouhá, pravá 2, 100, levá 2, přes horizont, 150, levá naplno, 100, pravá naplno, přes horizont, bacha, 50, levá 2, 70, pravá 2, 50, pravá 1, levá 3, 30, středem, přes horizont, 50, pravá 3, 30, levá naplno, přes horizont, bacha, levá 1, hodně odtáhne, 30, pravá 3, 200, pravá 2, pravá 1, přes horizont, 30, pravá 2, 30, levá 1, utáhne, 200, levá 2, dlouhá, 50, pravá naplno, přes horizont, 70, pravá 3, pravá 1, 150, levá 3, 50, levá naplno, pravá 3, 30, levá 1, středem, přes horizont, 30, pravá 1, 100, přes horizont, polevé, 200, levá 2, 30, pravá 1, pravá 2, levá 1, 70, pravá naplno, váže, přes horizont, dlouhá, 100, levá naplno, 200, pravá 1, dlouhá, 100, pravá 1, 100, levá 3, utáhne, za cílem, dobu.